Světlo dopadne na všechny nevěřící svou ohromnou silou! Světlo, pomož nám! Máme tady bombu s heliem a několik základních scén z dračího doupěte. Ovšem vdechování helia není úplně bezpečná záležitost. Naštěstí jsme trénovaní profesionálové, ale doma to určitě neskoušejte. Abyste věděli, co se bude dít, tak přečtu tady na lístečku. Zastříhnem. Já zastříhnem. Zastříhnem. To je docela hardcore. Stůjte všichni stateční a bojujte do posledního muže! Ženy a děti, zachraňte se! Jsem Brutalix, lidský červe, okamžitě přede mnou poklekni, nebo tě zašlápnu jako hovno! Schovejte všechny ženy, přišel Brutalix. Tak dělej, to nefunguje. Jo, funguje. Hazlo duchu, konečně jsem tě našel, spopelním tě jako kost, protože seš, no, nekromance. Ha! Jestli to ne... Ty to byl někdy pič. Já vůbec nevím, jak se to stalo, já tady jdu jenom okolo, jsem tady zametala to smetí a najednou spadnul. Neprošel dál! U stánku na levnou krásu postávaj. Harry, jdu do baráku! You shall not pass! Řekla učitelka v matematice. Avada Kedavra! Ty, který jsi rozhodl za Sargase, ty, který jsi rozhodl, že Artemia nebude žít, mě budeš říkat, kdo má právo rozhodovat o životě a smrti. Ty jsi tam nebyl. Dejte komen, dejte like, dejte komen, dejte like, dejte komen, dejte like, dejte like.